Na řadě je pravidelný tip na výlet. Tentokrát vás pozveme pod Králický Sněžník. V Dolní Moravě vzniká moderní turistické centrum, které nabízí spektrum aktivit pro děti i dospělé. Milovníky panoramatických výhledů potěší lanovka, s jejíž pomocí se dostanou na hřebeny Králického masivu třeba i s jízdním kolem. Kdo chce zažít pravý adrenalin, měl by si naplánovat cestu do Dolní Moravy. Zdejší relaxační a sportovní rezort totiž nabízí kromě zimních radovánek i letní vyžití. Areál za 950 milionů korun financuje ze čtvrtiny Evropská unie. Čeká vás tu třeba největší lanové centrum v Česku, 15-metrová lezecká stěna nebo obří houpačka. Na houpačce. No a toto bylo nejlepší, tak do všetkého. Ještě bych tam šel znova, já nemám s kým už. Mně se tady líbí všechno, je tady krásně, krásný počasí, krásný atrakce. Musím říct, že jsem strávil teď týden na Dolní Moravě, mám s tou obrovskou radost, proti minulým letům je tam obrovské množství turistů, pro Pardubický kraj to bude jednoznačně jednička z hlediska turistiky. Koho začnou bolet nohy, může zamířit na bobovou dráhu. 1100 metrů dlouhá trať tady funguje celoročně. Kdo se nebojí, může jet místy až 40-kilometrovou rychlostí. Jsme milé překvapení, v případě, kdy je opravdu hezké počasí, tak se tady pohybuje kolem 300 až 400 lidí denně. Celý areál, včetně chatek a hotelu, bude hotový v příštím roce. Do Dolní Moravy se dostanete autem nebo autobusem z Králík, kde můžete navštívit i vojenské muzeum a předválečné pevnosti.